opravdu to bude smršť, bez zastávky nebo jenom stop, celých 25 minut. Speciálně pro Zbýnu z Vracova, který má dneska krásný tričko, taky pro Honky z Vlkoše, které tady zdravím. A pro Moravský písek, pro Honkrál, od pochopitelně pro Velkou, pro Loukou Krvácký, pro UH Východ Mařatice, Vypadá to kabátí od začátku až do konce, 25 minut.